Ahoj, ahoj, já jsem IAČ352 a vítám vás u dalšího dílu na hru FIFA 10. Toto je asi třetí, nebo teď nevím, jestli třetí nebo čtvrtý díl, já už nevím. A v minulém díle jsme hráli Česká republika proti Belgii. A dobře, že jsme vyhráli, aha, já už to nemůžu ukázat. Je dobře, že jsme vyhráli, i když já, jo, můžu se vrátit, tak to je dobře. Depa to máme. Vyhráli jsme 3-2, no kuškytovku. Vyhráli jsme 3-2 a teď nás čeká Francie proti Itálii, což si trošku myslím, že nás Itálie rozdupe, ale budeme se snažit, aby to tak nebylo. No a Česko proti Řecku, to se taky trošku bojím, ale i si zase říkám, že bychom mohli porazit. Ale u té Francie a Itálie to se docela bojím. Nechci moc prohrávat, že pokaždý, když prohrajeme, tak se vlastně ta série zkrátí, jo, jak se tady vyřazujeme a takhle. Pokud vlastně v dnešním díle prohrajeme, v příštím prohrajeme s Čechama, tak je to tak to byl vlastně, tak by to byl poslední díl ten příští. Ale tak doufejme, že aspoň s jedním týmem ještě vyhrajeme, jako. Já bych se rád teda dostal do finále, no, ale tak si poslechneme francouzskou. Italskou. Výborně. Gratulace. Tak, přeskočíme to. To už můžem. A jdeme toho, jdeme do toho, já se zase nějak musím tady rozehrát, což bude trošku těžší. Tak, zase mi se to je zase trošku s lagama z začátku, a ah, dobrý, to v pohodě 30 fps. Tak pojď, doběhni si pro to, jež, já jsem to musel se dostat. Je, jsem zase dlouho nehrál, no, dlouho, prostě celý týden, že jo. Tak, dobrý, to už tam není bylo, zase 5 lidí, to nemohl projít, tak. Tady to musí nahrávat, nemusel, no a tohle už vůbec ne. To jsem říkal trošku jako, že nahraješ jinýmu. No výborný, krásný zkus. Já tam tady nemám komu nahrát, no dobrý, ale nejdi s tím dozadu, prosím tě. Tak, dobrý. A to neprojde, a je tam faul, super, super, to je dobře, to je dobře. Mám tu své oblíbené pití. Je to, aha, to nemůžu říct vlastně, jaký je to pití, tak to nějak nazvem. Moment, já tady jenom vystřelím a tam nahoru samozřejmě. No a tu své oblíbené pití a budeme tomu říkat, nějak abych neřekl úplně to správný jméno, tak kofolinu, kofolinu, ano, všichni víme asi, co tím myslím, ale prostě nemůžu říct přesný název. Ale kofolinu to asi snad všichni jako by pochopili, co to má být. Toto pití mám hodně rád. Teďkon co, po prázdninách jsem ho moc neměl, protože jak nechodím do školy, tak ani nechodím do krámu a tak. Ale myslím si, že až budu chodit do školy, tak o ní uslyšíte hodně, hodně často. Protože já si ji vlastně kupuju, řekl bych, obden. Já ji mám skoro každý den, skoro každý den ji mám. Většinou pokaždý, když máme volnou, tak si jdu prostě koupit. Máme prostě naproti škole, máme hnedka obchod. Takže tam si jdu hnedka koupit, no, takže já ji mám fakt v obden prostě, no, takže já myslím si, že až bude škola, tak oni uslyšíte hodně často o tom pití, takže proto jsem tomu musel vymyslet i nějaký název, abychom tomu nějak říkat. Aha! Aha, dobrý. Utíkej, už přihraj. Tak, ale už by to chtěl nějaký gol. Tady kecám od pití, ale spíš by to chtělo už nějaký gol. A co je na to? Je tam, a tak ten je pěkný, tak ten je pěkný. No, Henry to víš, a tak ten byl pěkný. Tak ten byl krásný. Tam se ho nikdo neobehrál, což udělal chybu. Nebo spíš počítač udělal chybu. A je ten krásný.
Tak. Teď poslední dobou přemýšlím, až skončí FIFA 10, což bude možná tak ještě 3 díly asi možná budou, možná 4, nevím jak dlouho ještě to bude. Teď se mi to nějak nechce počítat. Už moc dlouhý to nebude, je to už prostě na pár dílů a taky jde o štěstí, jak budem vyhrávat. Ale já nechci dostat hnedka góla, jo, po tom, co jsem střelil. Já vím, že to je mým zvykem, dostat hnedka góla, ale nemusí se ten zvyk plnit i dneska. Dneska by to mohlo být. Prostě... Aj, hele, tak to je pěkný, kdyby si ho obehrál, že si ho obehraješ, no. No, ještě máš míč, dobrý. Ty to nestrat! A je tam faul, to je dobře, to je dobře. A já to neumím kopat ty volný kopy. Já to prostě neumím. Já tady můžu zkusit jakoby dát center takhle mankej. A on to nevyjde na hlavu. A hele, ale jako šel tam, ale byl moc pomalý. Byl taky daleko od brány. Měl dost času to chytit, no. Škoda, ale bylo to pěkné. Tak. Bylo to lepší, než kopnout na tu bráhnu, jako je mým zvykem z volných kopů. Tak, wow, ten nějaký usprintovaný, ještě nikam neběžel, co? Tak kopni, šup, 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 šup. To tam někdo, jak to, že jsi nestál vepředu, blbečku. Jsi byl špatnej. Tak, a ten byl dobrý, ježiš, co toho, vy toho nakecáte, taky. Nebyl. Máš gol, ne, škoda, nemáš. Co, žlutou? Jo, jaký sakdan, stejně to neznám, jo, žlutou. Teď nic neudělal, koukejte. Nic neudělal, absolutně nic neudělal, ale já mám vyplý stopky. Moment, zapírám stopky, vydržte chvilku. No, tak teď už bylo asi tak 37 minut, no, tady to je jakoby 37 minut. Poločas trvá 4 minuty, no, tak bylo asi tak 5 minut. Ale my jsme ale mě teď jedno kolik uběhlo, horší je, že jsme dostali gola. To je trochu horší. Ano, tak bylo teda asi tak 5 minut už natáčím. Když mi přijde asi, že asi už víc, no. Ale já to, stejně vidím tak na jeden zápas. No, asi v každém díle by to tak na jeden zápas vždycky bylo. Tak, šup. Ale ne, sem. Aj. Tak pojď sem. Tak, sem. Tak, výborně, dobře. No, porašo. No, to bude, to nevyjde nahrávka, ano, jsem čekal, já jsem měl ještě jít, jsem měl před sebou ještě taky 10 metrů, ne, já musel nahrát, i když jsem věděl, že ta nahrávka nevyjde. No jo, no. Ne, aj karamba. Dejte mi míč, dej mi ten šutr, teda šutr. Jo, budeme si kopat se šutrem. Říkám, dej mi ten kámen. Ne, jo, já mu takhle nechám, prostě mu tam uděláme přesně tunelek, aby mohl vystřelit, že jo. Tak, nějaký kamarosí, u nich středil, mě absolutně nezajímá. Já si naleju pití a můžeme pokračovat. Tak, kofolínu. Co jsem někde četl, tak v té dvolitrový vlastně flašce kofoliny je 42 kostek cukru. V takovým tý druhý kole, tak je to taková tak kvalitnější, jak je vždycky třeba na Vánoce ten kamion, takový to. Vánoce jsou tady. Vánoce jsou tady. No, takhle, taková ta reklama. Tak přesně takový to pití. Tak vím, že tam jich je 52. Tak vykopni. Ten šutr. Ježiš, kam to takové šepčky. Tak, au. Tak, ještě nahraj zpátky. Na zpátky, co tady měl poslat tomuhle? No, au, teď nevím, kdo to tam teda dal úplně. Dobrý, oni. Tak, omlouvám se ještě tak za nepříjemný zvuky, když piju. Nevím, jak to z toho mikrofonu je slyšet. Ajíj. Dobře, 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 tak, pojď. Jo, faul, já si myslím, no, to byl takový faul, až tady hezký. Faul, dostal červenou a myslím, že kopal penaltu.
nějaký volný kopy, ty mi nejdou. Jo, dobře, tak vystřídejte, to by se taky mohl podělat, jestli náhodou někdo nechce vystřídat. Taky není špatný nápad. Škoda, už to bylo i jakoby níž. No, stekej se, to víš jo. No, dobrý, to jsme viděli. Na to. Chytej. Tak, dáme si taky nějak takhle centřík, no, i když mohlo by to mohlo být takový to, co jsme udělali na začátku s tím prvním golem, a teď to nevyšlo, ale taky ještě tu máme míč a teď tu máme dokonce i hodně hráčů. A jsem chtěl, už jsem chtěl vystřelit, že bychom to prostřelili, ale měl to jednu chybičku. On zrovna měl míč na noze, tak to nevystřelilo. Hej, dobrý. Majine. Jo. Hej. Ne, to prčit, ty tam, prostě prohráváme. Dobře, jdeme na to. Jo, přiznám, že jsem tam trošku blbě chodil, tak, ještě si to takhle kopnem dozadu, říkám, tak, a hezky s klítkem, tak. Ale ne brankářovi, ty blbečku. Jste měl dát tady na tuhle stranu, tak. Vždycky se uklidníme. Tak, kopneme to sem. A i tomuhle. A hele, aha, krásný. Ne, ježiš, a proč já to... Moment, musím se udělat, že nemám někoho vystřídat. Asi, vybombarduju TNTčkama, já nějak Fifu a Minecraft spojím dohromady a bude svatý klid, prostě sem dám TNTčka a prostě to tady vybouchne a všichni budou kaput a jenom mý hráči přežijou, protože já jim to řeknu, jdou do rohu, no a prostě vyhraju. Tak, dalej kopej. Dělej. Ne, jo, hej, mě porazil, to je faul. Nekopneš to, hej, housle, dobře já, pěkný housle. Tak, no, jo, ty vole, to byla nahrávka jak Brno, oni prohrávají a budou si tady zkoušet, jako jestli umí nahrávky nebo ne. Jakože teda budou zkoušet jako špatné nahrávky, oni prohrávají ty vole a takhle tady jirskou, jděte někam, jo, ty jsi krásný úplně, ty vole. Tak, šup, šutni to někam a nemáme čas. Šup, potřebujeme tam střelit góla. Au! Musíme to dát aspoň do těch 20 minut, a je potom nějaký prodloužení. Tak, šup. Ne. Hop, kopni to zem. Ne, ty to tam máš kopnout! To nebyl faul. Ale jsem to říkal. To bylo tak čistá hra, že to prostě nejde jako. Hej, vlak, dobrý. Ježiši Maria, on to furt bude tady přeskakovat, tyhle nějaký kamzík. Ach jo. Já tam chci dát góla. To mi zase nervy přetečou. Ty mě míč nesebereš a už to tam čutej. Ale tohle je vedle! To tě doma nenaučili, že se máš trefit mezi ty dvě tyče. A ne vedle ty tyče. Ale mezi ty dvě tyče. Ach jo. Já vím, dal jsem ti na špatnou pozici, ale ty máš u mě všechno. Platí ti snad dobře, ne? Ty miliony. To ty miliony už by si měl mít koupenou nějakou nohu, která to tam bude kopat přes celý hřiště. Jako umělou třeba.
Ty vole, chyť to! Jo, jasně, on to tady bude od hlavička. No, nebyla to špatná hlavička. Jo, a hlavně kopněte to sem, to bylo úplně nejlepší. A ten francouzský brankář se tvé poleno. Koukám. Docela. Ani někdo tam je teda. No tak to musí být gol. Jestli... Ty! Kdo to je? Jdeš z hřiště! Kdo to je? Benzema. Jo, Benzema, jdeš z hřiště! Já ti říkám, že jdeš ven. Teď jsem se naštval. Ne tuto. A jdeš ven, protože teď jsem se naštval. Tak budu vyhazovat hráče. Ne, tohle je šance. Je 90 minut a on to takhle zhoře. Kvůli němu bude kratší série frisky. Vidíte, za co může Benzema. Až si budete stěžovat, že ta série je krátká, tak jděte za Benzemu a stěžujte si u něj. Henry, no, ten se snaží, no. A Benzema ne, ten to prostě má šanci jako prase, on to trefí vedle té tyčky. No, přesně tady. Ne, on to nemůže kopnout na druhou stranu, kde byla úplně vorná brána. On to kopne sem. Jasně. Já vím, je to hra. Vím, já jsem na fotbal ještě větší poleno než Benzema, jako. Já jsem rád, když do toho míče trefím já, ještě na to, že se trefím do brány, jako teda, že jsem rád, že se do toho míče trefím, ještě se trefím do té brány, jako. Já se netrefím do té brány ani z metru. To jo, ale on za to dostává miliardy. No, miliony. Takže mě moc neštěte. No. Tak. A další zápas je na další díl. No. A doufejte, že vyhrajem, protože pokud prohrajem, tak příští díl je poslední. No, pokud vyhrajem, tak poslední nebude. Pokud ale prohrajem, tak možná bude poslední. No, tak, to jsem zase trošku... jsem si tady trošku pohrál s nervama. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud u mě ještě nemáte odběr a chcete se vědět víc o mých videích, tak ho dejte. Budu moc rád. No a děkuju za všechny komenty a lajky teda. A já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.